Takže dobré odpoledne, odvážlivci, předpokládám, kteří se chcete dozvědět něco o tématu férové daně. Mé jméno je Ondřej Kopečný a pracuji v Glopolis, což je takové analytické centrum, já ho za chvíličku představím. A ten hodinu a půl ten čas, který máme spolu, tak by měl být rozdělen tak do nějakého hodinového mého povídání a do půlhodinové diskuze. Mně se obvykle nedaří úplně trefit tu hodinu, ale pokusím se o to. Ale chci říct, že v okamžiku, kdybyste v průběhu té prezentace čemukoliv nerozuměli nebo se chtěli do něčeho zastavit, tak samozřejmě můžeme, protože to téma je tak rozsáhlé, že za hodinu určitě nestihneme probrat všechno. Ještě jsem vás chtěl upozornit, přinesl jsem s sebou dvě publikace, jedna jsem přinesl víc kusů, jak koukám. Jde, nebudu natočovat, ten mikrofon, jak spolu souvisí daně a rozvoj, tak možná pokud by vám pak jakoby přišla to téma zajímavé, tak si určitě vemte, i kdyby vám přišlo nezajímavé, tak si můžete vzít také. A pak ta druhá je zpráva, kterou vydáváme v rámci našeho projektu, který máme mezinárodní evropský projekt a ta zase spíš mapuje právě tu aktuální situaci okolo toho, jak se vyvíjí daňové politiky, hlavně v členských státech Evropské unie a jak jejich podoba zase ovlivňuje dobře nebo špatně rozvojové země. To, jakým způsobem my se věnujeme nebo zaměřujeme na daně, tak hodně má tu svůj rozvojovou dimenzi. My se snažíme vlastně dívat na tuhletu politiku z hlediska toho, jak vlastně schopnost vybírat nebo nevybírat daně ovlivňuje rozvojové země. Ale to, o čem ta přednáška bude jenom o tomhle tom, nebo spíš se k tomu dostaneme až ke konci, ale bude se snažit spíš jakoby vysvětlit, co vlastně daně v tom našem životě a systému a státních financích znamenají a proč jsou problémem daňové úniky a vlastně jaké jako mají formu. Já trošku, když jsem přemýšlel, jak odstartovat to téma, tak jsem si řekl, že bych ho odstartoval tím, že vám rozdám takový jako papír asi se 7 otázkami. Je to takový jako kvíz, berte to naprosto s lehkou hlavou. Zkuste něco zaškrtnout nebo nějak odhadnout a vlastně ta prezentace by pak mohla být, doufám, že bude, zdrojem těch správných odpovědí na ty otázky a myslím si, že nás to třeba uvede trošku víc do té problematiky a do toho, co vás čeká. Takže jestli teďka můžu poprosit, že bychom se tak na 3-4 minutky zamysleli nad těmi otázkami. Některé jsou možná i tak jako polemické, nebo vůbec tam někdo dál vést diskuze. Takže spíš je to jenom takový start, Tak, myslíte, že pomalu, že můžeme pokračovat? A jak říkám, je to v podstatě nějaká snaha vyjádřit stručně ty oblasti, o kterých bych rád hovořil v té přednášce nebo v té povídací části. Ale ještě předtím, jak jsem slíbil, jenom velmi stručně o Glopolis. Pokud jste o nás ještě neslyšeli, tak jsme think tankem, analytickým centrem, to znamená, že se vlastně snažíme spíš věci promýšlet a organizovat různé debaty, diskuze. A jsme spojení různě z politiky, státní správou a snažíme se třeba doporučovat některé věci, které se především tematický tým týkají globalizace a rozvojových zemí a čím dál tím více i České republiky. Tohle to jsou nějaké jakoby, 3 zastřešující motta možná, které bychom mohli použít, takže se snažíme jednak promýšlet, jednak se snažíme propojovat a ta diskuze je u nás poměrně důležitá, se snažíme třeba propojovat ten svět neziskovek se světem státní správy, ale i biznesu. A všichni tyhle aktéři jsou důležití v okamžiku, kdy se začneme bavit o řešení problémů. A snažíme se vlastně promýšlet, to je možná nejkostrpatější, ale snažíme se nějak jako směřovat k nějakému ucelenějšímu rozvoji nebo ucelenější vizi.
rozvoje, a to na různých úrovních, nejenom na té politické, ale třeba i na té osobní. V podstatě vnímáme, že samozřejmě ty problémy, kterým dneska čelíme, tak jsou poměrně složité a komplexní, a hlavně všechno ve výsledku souvisí se vším, takže se snažíme třeba i nacházet nějaká konkrétnější řešení, a sice konkrétně v oblastech, která se týkají udržitelné spotřeby potravin, energetiky a pak právě ekonomiky a financí. Ale samozřejmě nerozumíme zdaleka všemu, myslím si, že známe tu a tam něco, ale snažíme se v podstatě i přitahovat tu diskuzi o těch komplikovaných a složitých globálních tématech do české společnosti a snažíme se tady vyvolávat diskuzi o tom, jak se nás to dotýká, jak bychom na to mohli nebo měli reagovat. Tak. A teď zpátky k tomu hlavnímu tématu. Možná ještě jsem zapomněl říct, že čemu se tam věnuji já, ale já mám právě na starosti projekty, které souvisí s daněmi a s daňovými úniky. A myslím, že nějaký můj medailon, jak jste viděli, ale už dlouho pracuji v Blokolis a na těchto tématech pracuji asi 5 let, ale jinak jsem studovaný politolog a sociolog, takže k těmhle těm věcem pronikám postupně a samo vzděláváním, ale zase právě si myslím, že to není zase tak obtížné a složité, aby člověk o tom nemohl hovořit. A jinak ještě se mám jakoby druhou, ani nebych řekl kariéru, ale snažím se působit nějak jako na akademické půdě, snažím se dodělat si doktora, no tak uvidíme, to zatím vypadá docela nejistě. Ale teď už opravdu zpátky k tomu tématu. Tohle je jenom taková velmi stručná osnova, jak bych se chtěl zaměřit vlastně k čemu daně jsou, pak pár čísel a pak už bychom se dostali právě k těm daňovým únikům a rájům a k tématu, jak spolu souvisí daně a rozvoj, v tom smyslu rozvoj jako rozvojové země a pak trošičku co s tím. Takže k čemu jsou daně? Já jsem tady vlastně vybral jenom fotografie, které jsou z kampaně ActionAid, asi 2 nebo 3 roky staré, a ta spočívala v tom, že vyzývala lidi, aby prostě se vyfotili s, pokud možno s nějakým tady s tím hashtagem #TechSpace4, a vlastně tam dali, k čemu si myslí, že ty daně jsou využité. A já myslím, že vy byste taky byli samozřejmě schopni říci, k čemu všemu jsou daně, proto jsem to tady zase nechtěl tak úplně rozebírat. Co je, proč to sem zařazuji, je, že velmi málo v nás se domnívám, že se mluví o tom, k čemu ty vlastně, k čemu daně slouží. My máme pocit, že to je nějak za trest trochu, že jsou ty daně promrhány, ale velmi málo se o tom hovoří v tom pozitivním kontextu, že daně slouží ke spoustě důležitých, užitečných služeb. A vy jste tady ve většině, předpokládám, učitelé, no tak bez daní by prostě, ne že třeba nebylo vzdělávání, ale bylo by daleko méně dostupné pro spoustu lidí, pokud bychom si měli platit vzdělání všichni z vlastní kapsy, tak by pro spoustu lidí nebylo dostupné. A samozřejmě souvisí i s tou infrastrukturou, se silnicemi, tak jak se o nich často hovoří, se zdravotnictvím a se spoustou dalších věcí. Já bych tady možná, tady úplně tak není vidět, ale co já třeba osobně považuji za poměrně důležité, je jakýsi demokratický rozměr daní. Ten se z mého pohledu projevuje jednak tím, že samozřejmě z daní jsou placeny veškeré instituce od parlamentu, který třeba nemusíme mít úplně tolik rádi a myslet si, že je užitečný, ale přece jenom nějak nás reprezentuje a tvoří zákony, podle kterých se řídíme. Ale až po soudy. A soudy to už zase jako určitě se shodneme na tom, že to už je jako věc, která je určitě důležitá a užitečná. A jednak si myslím, že také vytvářejí takový jiný vztah mezi občanem a státem, možná jako mezi, trochu jako mezi klientem a poskytovatelem služeb, ale i v minulosti a v historii se častokrát objevovalo, že já platím daně a tudíž mám právo ovlivňovat a mluvit do věcí veřejných, protože já vlastně přispívám na jejich chod a očekávám nějaké služby v určité kvalitě zpět. A myslím si, že tohle je vlastně taky velmi užitečná vazba, kterou daně vytváří. A samozřejmě neříkám, v demokracii má samozřejmě každý právo promlouvat do věcí veřejných, ale myslím si, že třeba ty daně ještě více mohou vytvářet tlak i na nás,
na jejich vládce, aby více kontrolovali, jak jsou utráceny, a možná naopak ti, kteří se jim snaží vyhýbat, tak z mého pohledu v podstatě říkají, já tady nechci platit daně, takže tu vzbouzí otázku, do jaké míry těhle lidé nebo tyhle firmy mají vůbec potom nárok na to mluvit do toho, jak to tady funguje nebo nefunguje. Protože opravdu bez daní by ten stát fungoval úplně jinak. Já myslím, že hůře. Ale to je samozřejmě do debaty, protože a tam se jakoby v tuhle chvíli nechci pouštět, protože daně jsou určitě i politikum, jestli mají být větší, kolik se má přerozdělovat, má být progresivní daň a tak dále. To jsou všechno důležité otázky, do kterých já se tady úplně nebudu pouštět, protože tady ta přednáška nebo to, čím se zabýváme v těch projektech, je především o tom, aby když už nějaké ty daně jsou, tak aby je pokud možno každý platil v takové výši, v jaké má. Což si myslím, že na tom by se dalo shodnout vlastně odleva a doprava, že když už ty daně máme, tak je férové, aby vlastně je platili všichni, kteří mají. Tak, to je jenom na takový úvod. A pak možná odpověď na tu úplně první otázku, jak velké procento příjmů státního rozpočtu tvoří daně. A tady to máme v těch absolutních číslech a v tom procentu je to zhruba 84%. Tohle to jsou údaje za rok 2014, takže se to samozřejmě může hýbat, ale co z toho je jasné, že daně tvoří naprostou většinu prostředků, s nimiž potom stát nakládá. Do té skupiny těch 181 miliard nebo 16% patří příjmy, které pocházejí z nějakých kapitálových příjmů nebo z nějakých poplatků, ale spíš ve formě jaksi sankcí nebo třeba příjmů z nějakého státního majetku a tak dále. A vlastně naprostá většina těch financí pochází z toho, co my státu odvedeme. A tady je možná ještě na místě zmínit, protože existují různé statistiky, že tady v těch číslech je zahrnuto i to, co odvádíme na sociální pojištění, takže penze, příspěvek na politiku zaměstnanosti a tak dále. Častokrát můžeme od našich politiků slýchat, že to je pojištění, že to není daň, ale i to, že se to započítává do té statistiky těch daňových příjmů, ukazuje, že to vlastně spíš nějaká daň je. Pokud bychom to vyňali, tak bychom se dostali o nějakých 350, možná 380 miliard níže. Takže by ten koláč jakoby těch daňových příjmů byl někde okolo 600 miliard. A někdy to tak můžete vidět i v těch statistikách. A teď v podstatě hned v závěti odpověď na tu další otázku. A těch čísel je tam více, já se k ním hned dostanu. Jak velké procento příjmů tvoří firmní daně? Jako já tomu tady říkám pro srozumitelnost firmní daně, ale možná někdy se setkáte s termínem korporátní daně. A úplně nejprecizněji to chce vyjádřit jako daň z příjmů právnických osob, takhle to DPPO. Ale mám pocit, že tomu skoro nikdo nerozumí, když se tohle řekne. A zase je dobré se vlastně podívat do toho koláče a možná vás to překvapí, nebo naopak nepřekvapí, že těch daní firmních, to je to první číslo od středu, 89 miliard pochází od firm. To v sobě kombinuje firmy. Velké, i ty střední, malé a mikro. Já bohužel nejsem z těch dostupných dat schopen odlišit, třeba by bylo zajímavé se podívat právě i na to, kolik platí velké nadnárodní firmy, kolik platí střední a malé podniky. Tuhle statistiku bohužel nejsem schopen doručit. A v tom kontextu, jako percentuálním, je to asi okolo 10%. Co je možná zajímavé, je, když si pak vezmeme daně od fyzických osob, které tvoří 98 miliard. A když bychom šli ještě do těchto statistik, tak zjistíme, že ze závislé činnosti, což znamená, že to jsou většinou zaměstnanci, tak to je někde okolo 87 miliard. Takže když bychom chtěli v podstatě to nějak interpretovat, tak velmi podstatná část příjmu, daňových příjmů z příjmu, jde od zaměstnanců. Takže od lidí, kteří jsou v zaměstnaneckém poměru, takže to je zase v
zase jako poměrně zajímavý údaj potom v kontextu, kdo vlastně opravdu potom přispívá ze svých příjmů na chod státu. Celkově je pak zase zajímavé se podívat na příjem daní, když bychom vzali, že teda daň z příjmu tvoří nějakých 180 miliard a daň z přidané hodnoty DPH tvoří nějakých 230 miliard a pak spotřební daně, to je nejčastěji a typicky příjem z prodeje alkoholu a tabáku a pohonných hmot, to tvoří skoro asi 80-90% příjmu z těchto daní. A zase, možná v tom kontextu pro Českou republiku je to zajímavé, protože ministerstvo financí, minister financí se zaměřuje v tuhle chvíli hlavně na zlepšení výběru daně z přidané hodnoty. A ono by to tak jakoby dávalo smysl v okamžiku, kdy tam je 230 miliard, tak je možná i důvod se domnívat, že ty úniky, které tam jsou větší, a tudíž je potřeba se zaměřit právě na tyhle, na tuhleto oblast. Co my se třeba snažíme zdůrazňovat je, že nejenom DPH, ale právě i firmní daně jsou důležité. A já tam budu mít na to později jeden slide, který se trošku zaměří na to, proč. Ale jenom tady je dobré to jakoby vnímat opravdu v tom kontextu té velikosti. Mohlo by se zdát, že vlastně ty příjmy jsou relativně malé, takže zapomeňme na firmy a zaměřme se na ty daňové úniky, když pohovoříme o daňových únicích, na ty největší části toho koláče. O těch povinných pojistných, to jsem mluvil, že to je v podstatě největší část. To je zase něco typické pro Českou republiku. U nás opravdu tady ta část těch příjmů je až abnormálně vysoká, když bychom to porovnali s jinými státy. A ono to má své důsledky, protože to pak souvisí s tím, že se říká, a je to do jisté míry pravda, že u nás je práce drahá, protože právě prodražují tyhle ty povinné pojistné odvody. A ono to pak zase může mít vliv na výši platů, na to, že prostě pro zaměstnavatele je drahé zaměstnance zaplatit a najmout právě třeba z toho důvodu, že prostě hodně se odvádí v této části. Takže i když potom jakoby globálně pořád pracovní síla u nás je relativně levnější než v porovnání třeba s těmi nejbohatšími státy, tak když bychom to vzali potom na jednotlivé složky toho platu, tak prostě u nás poměrně ta pracovní síla je relativně dražší. Zrovna v tomhle ohledu, že nám vlastně zbyde méně těch čistých peněz. Tak, možná tady by se mohla vyskytnout nějaká otázka, jestli není. Já se posunu právě k tomu, proč se zaměřit i na ty daně z příjmu, což považuji za poměrně jakoby aktuální otázku nebo téma v kontextu České republiky a toho, jak se tady mluví o tom, o té potřebě zefektivnit daně. To tím prvním argumentem, který je na sledě, je, že jde o podstatnou část příjmu státu. I když je to tyto možná nějaký 90 miliard, tak prostě to je rozpočet, který převyšuje mnoho rezortních rozpočtů, kulturou, počínaje, myslím, že ještě ministerstvo dopravy by se tam vyšlo. A pak, co je důležité, je distribuce, nebo jak bych říkat, ta redistribuce, to znamená to přerozdělování příjmů. A to je právě něco, co třeba daň z přidané hodnoty v sobě nemá. Daň z příjmu v podstatě má tu funkci, že nějakým způsobem se snaží více či méně přerozdělovat bohatství od těch bohatších k těm chudším. A to není jako v zásadě levicový koncept, když se nám to tak může zdát z historie téhle země, ale to je vlastně velmi důležitá podmínka pro to, aby ta společnost nějakým způsobem držela dohromady, aby byla soudržná. A dnes se projevuje, a projevuje se to v těch nejbohatších státech i v těch nejchudších, že narůstající nerovnosti, které nemusí být jenom příjmové, ale zejména ty příjmové, vlastně tu společnost rozkližují a mají spoustu dalších vedlejších nákladů. Ať už jde o to, že právě snižují třeba dostupnost různých služeb, to znamená, že zase ty chudí jsou ještě chudší, protože třeba vzdělání jednou z těch velmi často zmiňovaných cest
jak se dostat z chudoby. A vlastně tím, že třeba chybí i ty daně z příjmu, to znamená, že najednou jakoby to, ty školy pro ně jsou třeba méně dostupné, jsou méně kvalitní, najednou se začínají jakoby rozebírat i ty nerovnosti v těchto oblastech a v dalších. A takže to je jakoby jedna z takových jakoby důležitých funkcí příjmových daní, že se snaží rozdělovat, redistribuovat svým způsobem příjmy tak, aby ta společnost mohla fungovat optimálně. Co je pak ještě důležité, je ta férovost, protože právě u těch daní z příjmu, jak později bude ta prezentace pokračovat, tak se zaměří na ty úniky, tak právě dochází k tomu, že někteří, kteří fungují globálně, ať už jsou to jednotlivci, častokrát jsou to sportovci, ale můžou to být i herci, anebo jsou to právě ty velké firmy, které fungují taktéž globálně, tak mohou své zisky daleko snadněji přesouvat po celém světě právě díky právě s tím cílem, aby ty zisky skončily tam, kde v podstatě se z nich budou platit velmi nízké nebo nulové daně. A co všichni ty ostatní, kteří to nemůžou dělat, buď proto, že se jim to nevyplatí, protože jako mít rezidenství nebo jako trvalý pobyt v Monaku něco stojí a musíte mít určitě vyšší příjmu, anebo prostě ty firmy, které jsou tady místní, lokální a nedává smysl ani jako neobchodují někde jakoby za hranicemi, takže nemají tu možnost optimalizovat tímhle způsobem daně. Takže to pak vytváří vlastně jednak neférovost a jednak v tom konkrétním dopadu to samozřejmě zvyšuje to daňové příjmě pro ty, kteří nemohou optimalizovat tím, že odvedou své zisky do daňových rájů. Takže ty pak v podstatě nominálně platí, nebo relativně platí více, protože ve Francii zrovna na tohleto udělali takový průzkum a zjistili, že střední a malé podniky platí asi o 30% víc na daních než ty velké nadnárodní. Že tam z toho jako jasně vyplývá ten nepoměr. Nevím, jak je to v České republice, zase ta dostupnost dat je tady o něco nižší. A ten přímý vztah, o tom jsem hovořil u toho prvního slajdu, ten z mého pohledu, jakoby když odvádíme a platíme nějakou tyčinku nebo sodovku, tak ani si nevšimneme toho DPH, ale na daň z příjmu, z toho, co nám strhne každý měsíc stát, tak toho si všímáme daleko víc. Takže já myslím, že ten takový pocit toho, že já přispívám na fungování nějaké společné kasy, je tam daleko silnější, než v případě třeba těch spotřebních daní, a tím pádem může vlastně i posilovat zase nějaký ten zájem nebo vztah k tomu, jak jsou ty prostředky ztráceny, jak efektivní, po případě neefektivní. Tak opět se zeptám, nějaká otázka. Tak, pokud nikoli, tak se dostáváme k té třetí otázce v tom malém kvízu. A sice kolik je moc a kolik je málo daní. To je samozřejmě nekonečná diskuze, souvisí to vlastně s nějakým hodnotovým zaměřením, s představami o tom, jestli stát má být spíše malý, nebo jestli má být větší, jestli má být spíše individualistický, liberální, nebo jestli se má více zaměřovat na vlastně celek, na živobytí společnosti, jestli má být víc jako pečující. A jsou samozřejmě různé modely a žádný z těch názorů podle mě není špatně. Je dobré jakoby o těch věcech vědět a vědět, že vlastně nízké daně pak ale nutně musí vést k nějakým jakoby třeba méně kvalitním nebo méně dostupným veřejným službám, často to bývá. Na co třeba narážíme my občas v České republice v té diskuzi je, že chceme nízké daně, ale dostupné kvalitní veřejné služby, což je docela kouzlo tohleto zařídit. Takže to je jenom jakoby, že tady ten úhel diskuze je poměrně důležitý a možná někdy ho až příliš zaclonuje taková ta politická ideologie nebo diskuze. Jaké to je to důležité, myslím si, že pro nějakou jako celospolečenskou diskuzi, abychom si třeba tyhle ty věci vyjasnili. Ale častokrát se mi objevuje,
samozřejmě zejména třeba od toho pravicově orientovaného spektra, že vysoké daně podrývají konkurenceschopnost. A já vlastně v tom textu, který jsem zpracovával pro Člověka v tísni, tak jsem se to snažil pak srovnat tenhle ten argument podpořit čísly ze Světového ekonomického fóra, které měří právě jakoby konkurenceschopnost zemí a tak dále. A zjistil jsem, že to opravdu jako úplně neplatí, protože když se vezmeme třeba Dánsko, které je opravdu nejvyšší v tom podílu daní k HDP, 48% vlastně je ten podíl, tak ale v té konkurenceschopnosti je poměrně vysoko, jako v první desítce nebo v první patnáctce. Samozřejmě Spojené státy jsou třeba vyše, a tam bychom mohli říct, že jako 24% to je ten jejich podíl daní na HDP, takže je vidět, že daleko míň v úvozovkách vybírají daní. A jsou výše v té konkurenceschopnosti, ale zdaleka ne o tolik. Takže jako je vidět, že jenom daně, nebo výše daní rozhodně neurčuje to, jestli ta ekonomika je více schopná nebo méně schopná, více výkonná nebo méně výkonná. A co je pak jakoby další takový zajímavý v tomto kontextu faktor nebo kritérium jsou nerovnosti. Zase to souvisí s tím, o čem jsem hovoril už předtím, o nějakém tom přerozdělování nebo redistribuci bohatství. A tam naopak se projevuje ten vztah mezi vyššími daněmi a mírou nerovností jako daleko přímější, když bych jako nemám to statisticky úplně jako teď myslím jakoby spočítat, protože to je jako skutečná korelace nebo přímý vztah. Ale z toho, z těch dat, když se na ně jenom podíváte, tak zjistíte, že ty země, které mají vysoký poměr daní HDP, tak většinou mají daleko nižší nerovnosti, než naopak ty země, jako jsou třeba Spojené státy nebo Korea, kde ty daně jsou relativně nižší, ale pak i ty nerovnosti jsou vyšší. Zase hovoříme především o příjmových nerovnostech. A tady ta skupina zemí, vlastně to jsme se pohybovali v členských zemích OECD, to znamená, to jsou 34, jestli to jsou DAC. Myslím, že jich je víc všech zemí OECD, ale určitě tak jako méně než 50, ale to jsou vlastně ty nejvíce rozvinuté, nejbohatší země světa. Patří tam teda z těch, dejme tomu trošku jakoby mimo tu západní polokouli, tam třeba patří ještě Chile, Mexiko, ale ty jakoby patří už k té rozvinutější části světa. Tak to jsme se pohybovali v této kategorii zemí a rozvojové státy, když bychom si vzali tenhle ten ukazatel, jakoby podíl daní k DPH, tak ty jsou opravdu úplně v jiné kategorii. 15%, my jsou většinou pod 15%, přičemž v té literatuře se objevuje, že těch 15% to je takové to minimum, co by ten stát jako měl vybírat, aby byl vlastně funkční. Takže tady vidíme, když by někdo říkal, že ty daně dusí tu konkurenceschopnost, tak pojďme se o tom třeba bavit v rámci těch vyspělých bohatých ekonomik. Ale rozhodně to není téma v případě rozvojových zemí, protože tam vlastně ten podíl daní je tak nízký, že tam opravdu se nemůžeme bavit o tom, že by podrýval konkurenceschopnost. Protože tam v podstatě ten jejich příjem je tak malý, že ohrožuje vůbec jakoby schopnost toho státu poskytovat. A my to vidíme, to je jako jeden z důvod, proč třeba je tam tolik problémů, protože prostě ten stát není schopen financovat řadu těch služeb, které by mohly toho obyvatelstvo dostat z té nejtěžší chudoby. Tak. Žádná otázka? Já bych se ptal, jestli v případě teda podílu na tom HDP, tak ve chvíli, kdy máme vyšší to HDP v porovnání třeba právě s těmi rozvojovými státy, tak jestli je tam stejná distribuce napříč těma jednotlivými složkami. Znamená vzdělávání, zdravotnictví, infrastruktura. Jako, jak jsou pak jakoby přerozdělované většinou části tady to, jestli je tam stejný rozdělení napříč těma dvěma služkama, nebo se to liší a v čem? A myslím, že se nedá říct, že v podstatě by rostl příjem z daní a tím pádem by jakoby podobně rostly třeba potom
ty jednotlivé kapitoly, dejme tomu, protože to je vlastně záležitost rozpočtu a toho, jak ta vláda s těmi penězi, s těmi dodatečnými příjmy naloží. A myslím si, že se to v podstatě liší jakoby stát od státu. Myslím, že jako ani není běžné, že by třeba někde měli zákonem dáno, že jako v okamžiku, kdy máme nějaké jakoby vyšší příjmy, tak jich budeme dávat víc třeba na vzdělání. Jo. Myslím si, že u nás a podobně je to v ostatních státech velkou část tvoří tzv. Mandatorní výdaje a ta možnost, to znamená, že se jakoby sice víc vybere, ale daleko více jako zase spotřebuje a ta možnost jakoby té volné položky v tom rozpočtu je třeba relativně malá, ale rozhodně si myslím, že je to potom otázka pro vládu a pro to, jaké se staví priority, jestli třeba řekne dobře, tak jako my teď budeme opravdu podporovat rozvoj a financování vzdělávání. Takže to nedá vlastně zůbec. Nedá se to zůbec. Mě ještě zajímalo, jestli to Žiránsko má 48% podílu na HDP denní. Tak jestli to nějak souvisí s tím, že je Žiránsko považováno vlastně za jeden z nejdražších států, jako třeba určitě. Jako do jistý míry to s tím souvisí. Pro člověka, který je mimo tu dánskou společnost, tak je to poměrně jako drahá záležitost, ale zase souvisí to s tím, i když chápu, že teďka třeba Dán by se mnou úplně nesouhlasil se způsobem, jak se tam třeba daří integrovat cizince a tak dále, ale ta společnost má taky daleko víc zdrojů na to, pak třeba těm lidem pomoct v té situaci. A nejenom jim, mám kolegu, který tam studoval v Dánsku, a jakoby ten systém potom on tam studoval a byl poměrně jakoby zabezpečen. Už jenom jako, i jako cizinec, jako Čech, který tam prostě přišel, tak na univerzitu tak dostával v podstatě automaticky nějaké stipendium nebo prostě příspěvky, takže tam mohl žít, což jakoby v případě třeba České republiky tak není. Ale jako, i mezi těmi dány se teda najdou jakoby různé názory, jestli tohle to ještě dobře nebo ne, ale ten stát je samozřejmě hodně pečující o ty členy své společnosti. A to je přesně pak ta otázka třeba do té diskuze, jako kolik daní je málo nebo hodně, protože některá společnost prostě třeba nemá ve svých hodnotách nebo jako ve svém historickém vývoji dáno, že chce být tolik pečující dohromady. Je to třeba víc o tom, ať se každý stará sám, ať je prostě to, kolik pak budu mít prostředků, ať daleko víc vlastně souvisí s tím, jak se mi daří, jak jsem talentovaný, jak jsem průvodní a tak dále. Ale jenom je vidět, že i to pečovatelství v úzovkách, snaha zajistit relativně klidný a spokojený život všem v té společnosti, jako nepodrývá nutně tu konkurenceschopnost. Je tak, jak se to občas v těch diskuzích jeví, že vlastně ten pečující stát pak znamená, že to je prostě společnost plná jiných lidí. Tak takhle se to jako určitě nedá vůbec. Ale je fakt, že když se pak podíváte podle mě na výplatní pásky těch lidí, tak oni mají relativně velké platy, ale jako víc než polovina jde pryč, jde jakoby tomu státu. Tak. A teď už se dostáváme teda přímo k těm daňovým únikům. A sice já bych tady chtěl jenom stručně odlišit od sebe dva základní druhy. Bohužel v češtině proto úplně nemáme ty výrazy jako v angličtině, kde to je poměrně jednoduché, tam se používá tax evasion a tax avoidance. A u nás máme jenom daňové úniky. A v podstatě v tom prvním významu daňový únik je v podstatě podvod. To je něco, co už je u nás trestně, co je všude jakoby trestně stíhatelné a znamená to, že se snažíte v podstatě ty své příjmy skrýt, nezdanit, uniknete. Kdežto ten druhý výklad daňových úniků je něco, co souvisí s vyhýbáním se daní nebo s agresivní daňovou optimalizací. A je v podstatě v zásadě o to, že se snažíte přesunout zisky do někam jinam, do daňového ráje. A tyhle ty praktiky v podstatě využívají různých děr, a já je pak zmíním, nebo různých nástrojů, které jsou k dispozici v různých zemích, právě v daňových rájích, ale ten termín daňový ráj už se nám trošku jako vypadá.
vyprázdňuje, protože spousta specifických daňových režimů pro specifické firmy. Takže to je vlastně něco, co je na hraně legality a ilegality, ale rozhodně to za hranicí, dejme tomu té férovosti, nebo někdy si říkáme jakoby morálky. To znamená, tam, kde třeba vycházíme z té premise, že tam, kde člověk, nebo firma, hlavně firma, podniká, kde má svou ekonomickou aktivitu, kde využívá pracovní sílu, právní stát, infrastrukturu, tak tam by měla platit daně. A to je to, co se v tomhle případě stává. Ta firma tam má třeba 30% svého obratu, ale daní tam odvádí daleko méně, protože ty zisky vlastně je schopná přesunout do daňových rájů, kde je nemusí zdanit. Takže někde jinde daní, respektive nedaní, a někde jinde vykonává tu ekonomickou aktivitu, a tohle to nám vlastně přijde, že je neférové, až je to morální. A teď jenom tady jsem dal takový grafík, který tady souvisí hlavně s rozvojovými zeměmi, kde často máme pocit, že ty země neumí vybírat daně a že jsou prolezlé korupcí, a je to do jisté míry jako pravda, když se koukneme na Transparency International, tak míra korupce v České republice je častokrát vyšší než v některých afrických státech. Ale tady vlastně ten grafík ukazuje, že větší část z těch daňových úniků, které jsou zaznamenány nebo odhadovány v rozvojových zemích, připadá právě na ten druhý způsob. To znamená na chování firm, které se snaží ty zisky vlastně dovést mimo tu zemi, aby tam museli podvádět daně. Teprve ty další čísla, jako je 31% a 5%, souvisí s nějakým nekalým chováním nebo s těmi klasickými daňovými úniky, které bychom viděli v té kategorii první. Což vlastně potom mění tu perspektivu na řešení toho problému, kde samozřejmě je relevantní pomáhat těm zemím bojovat s korupcí, snažit se zvyšovat jejich kapacity a schopnosti ty daně vybírat, ale pokud nezměníme v podstatě ta pravidla, která umožňují firmám vyhýbat se těm daním, tak ten efekt bude v podstatě daleko, daleko nižší. Respektive musíme se zaměřit, pokud chceme zvýšit daňové příjmy v těch zemích, tak se musíme zaměřit především na ty daňové úniky v tom druhém bodě, to znamená na takovou tu agresivní daňovou úniku. Když se docela dodat, že 64% to jsou To je ta optimalizace. To jsou 31 a 5, to je co? Ty 31 a 5, to jsou vlastně 5 je přímo jakoby z korupce a 31 jsou z těch jako trestné činnosti. To znamená, když obchodujete se zbraněmi nebo s lidmi, v horším případě ještě, tak to samozřejmě jakoby nejde ani vykázat jako příjem. To je vlastně nějaký příjem, nějaký finanční transfer, který ale je nezdanitelný, protože nemůžete danit trestnou činnost. Jo, ale v podstatě dejme tomu, kdybychom vzali sumu těch ztrát, já vím, že tady to právě proto někdo tuhle tu statistiku jakoby napadá, protože právě říká, jakoby 31% to jsou ty, nebo a těch 5, to jsou věci, to jsou jakoby finance, které stejně nemůžete zdanit. Jo, ale jenom když bychom to vzali jako nějaký nezákonný únik kapitálu, tak prostě ten objem, který souvisí s těmi komerčními aktivitami firmy, vlastně dvojnásobný oproti tomu, který souvisí s těmi vysloveně trestními aktivitami. Tak, a teďka jenom ještě pro ilustraci trochu více k daňovým únikům. Já spíš tady tak jakoby hezlovitě načuknu a bude záležet spíš na vás, jestli vás to zaujme, ale ty informace jsou samozřejmě dostupné na internetu, ale s těmi daňovými úniky totiž souvisí, nebo tak já začnu ne od té aféry, ale začnu jakoby co je pro ty daňové úniky typické, respektive co sledují ti, kteří ty daňové úniky páchají. A to je skrýt příjmy. Tak, aby nikdo nevěděl, že ty peníze jsou vaše. A to právě proto odchází do těch daňových rájů, do těch, kteří nabízejí tu vysokou anonymitu. A častokrát je hledáme v karibské oblasti, ale právě jak aféra SixLeaks ukázala, tak tu vysokou anonymitu nabízelo do nedávna i Švýcarsko, která spočívala v tom, že tam ti lidé
převedli své finance a v podstatě ta banka měla takovou politiku, že když přišla třeba finanční správa z jiného státu, protože vyšetřovala tu danou skupinu nebo osobu kvůli daňovým únikům, ale často jako kvůli trestné činnosti, třeba typu Mostecká plná, tak se došli zeptat do té banky, nemá tady XY nebo firma XY konto, a my řekli, tohle to nejsme jako opravdu vám říct. Tím pádem to končí. Což je pro lidi, kteří mají příjmy z korupce nebo z trestné činnosti, tak tohle to je to, co hledají v daňových rájích. Samozřejmě to souvisí, vyhledávají to i ti, kteří chtějí skrýt vlastně ten únik, to znamená, že nechtějí přiznat část svých příjmů ve své zemi, tak jako je ty peníze dostanou do toho daňového ráje a zase, když přijde třeba finanční úřad a ptá se, tenhle ten pán XY nemá u vás konto, tak oni zase řeknou, že jsme opravdu vám to říct. Což v podstatě pak končí, tím vyšetřování končí, protože daňový úřad není schopen prokázat, že tenhle ten člověk měl vyšší příjmy, než třeba deklaroval. Takže to je vlastně gro pro ty daňové úniky ve smyslu té legální činnosti. A aféra Swiss Leaks, která v podstatě to je švýcarská pobočka britské banky, nebo ne globální. A jenom ta jedna švýcarská pobočka spravovala přes 100 miliard dolarů. A když já tady to číslo nemám, ale několik desítek miliard pocházelo vlastně ze zemí Afriky, Asie a Latinské Ameriky. A lze se domnívat, že třeba někteří diktátoři nebo autoritářské režimy používali Švýcarsko jako ukryt pro své nelegální příjmy nebo příjmy z korupce. Takže tam už to pak zase zabíhá do něčeho, čemu my se snažíme třeba bránit v rámci rozvojových projektů nebo v rámci nějakých good governance, takže tam už to vlastně zabíhá i do této části. Tak. Tady máme jenom, a to je právě odpověď na tu čtvrtou otázku, že se to vlastně můžeme najít ty případy i v kontextu České republiky. Ta správná odpověď na čtyřku je Ivovitik, ale tady pak máme jakoby další, to je koláč z Mostecké uhelné. Tady ještě pak to máme spojené s některými právě autoritářskými režimy, ale tady bych možná zmínil Uliho Hennese, což byl prezident Bayernu Mnichov a taky člen německého fotbalového týmu, který neproměnil penaltu v roce 76, tedy kdy tomu jsme se stali mistry Evropy, ale tak na okraji. A ten byl odsouzen v Německu za poměrně velký daňový únik právě kvůli tomu, že se přesouval asi 28 milionů a jeho se přesunul do Švýcarska. A on se teda kál, trest přijal a teď myslím, že se odpykává asi 4letý trest a velkou finanční pokutu. Takže nemusí to být vždycky jenom lidi, kteří jsou zlí, jsou to nějaký diktátoři, ale můžou to být prostě takhle jako člověk poměrně úspěšný. To pokušení asi bylo příliš velké. A teď, jestli nejsou nějaké otázky k těm daňovým únikům v bodu 1, tak bych se posunul právě k té daňové optimalizaci nebo k těm daňovým únikům ve smyslu avoidance. A zase tam můžete vidět tu největší kauzu, která je s tím spojená a která je poměrně ilustrativní. A já se zase odpíchnu od toho smyslu, to znamená, co, a to jsou většinou firmy nebo jednotlivci, ale většinou firmy hledají v těch daňových rájích, když jdou za tou daňovou optimalizací. A to je jednoduchá administrativa, což častokrát bývá argument, proč třeba firmy z České republiky odchází do Holandska, protože tam je jednodušší administrativa, je tam jednodušší firmu založit, zrušit jí, nejsou tam tak časté, nebo jsou tam třeba kontroly, jsou vstřícnější. A já tohle to beru jako nějaký argument, protože je fakt, že u nás ten stát má často vůči podnikatelům přístup ten, že ty jsi v podstatě už napůl vinen z toho, že něco neplníš, neplatíš a tak dále. Takže já chápu, že některý i ty kontroly můžou přijít těm lidem na hlavu. Ale častokrát, jako kromě té jednodušší a vstřícnější administrativy,
je tam to lákadlo těch nízkých či nulových sazeb nebo zvláštních daňových režimů pro určitý druh firem nebo příjmu, kde si v podstatě můžete nezapočítat velkou část příjmu do daňového základu a tím pádem z toho daňového základu, nebo pak jakoby platíte daň jenom z toho daňového základu, když si do toho nemusíte velkou část příjmu započítat, tak je to samozřejmě u tom daňově daleko, daleko výhodnější. A možná ilustrativnější právě budou ty příklady z LuxLeaks, což je rok stará aféra, kdy jeden jediný člověk z jedné jediné pobočky PricewaterhouseCoopers v Lucembursku zveřejnil 548 tajných daňových dohod, kdy se vlastně Lucembursko ve velké zkratce dohodlo s 340 nadnárodníma firmama, jak budou, respektive nebudou u nich danit na takovým zvláštním speciálním daňovém režimu. A vedlo to právě, a to mám na těch dalších slidech, my jsme k tomu teďka měli takovou akci a tam je pár těch příkladů. Třeba nejvíce demonstrativní je teďka ten příklad, který přímo souvisí s LuxLeaks, právě z McDonald's, kdy na základě těch údajů z LuxLeaks vyšlo najevo, že McDonald's měl v Lucembursku svoji dceřinku se 13 zaměstnanci, která v letech 2009 až 2013 vykázala 3,7 miliardy eur o tržby a z těch zaplatila 16 milionů eur. Z 3,7 miliard 16. A bylo to vlastně díky tomu, že zase velkou část z těchto příjmů nemusela zahrnout do svého daňového základu a zahrnula tam jenom malou část, ze které odvedla daně. Takže oni, když pak jakoby vykazují v těch zprávách, jakoby kolik zaplatili na daních, tak se to může stát jaksi v pořádku, ale už zatím není vidět, že měli tu zvláštní speciální dohodu s lucemburskou daňovou zprávou, která jim v podstatě umožnila ten daňový základ opravdu hodně usekat a zmenšit. Teďka nedávno vyšly výsledky vyšetřování Evropské komise, která prošetřovala zase na základě LuxLeaks dva další případy Starbucks a Fiatu a ta označila podobné dohody za nezákonnou hospodářskou podporu. Takže už se jakoby něco děje, už jakoby je to označeno za něco, co opravdu není přijatelné. A třeba v případě toho Fiatu ta efektivní daňová sazba se pohybovala na úrovni 1%. Přitom v Lucembursku je daňová sazba pro firmy 29%. Takže zase je to vlastně, ještě ten případ zase odhaluje, jak je to komplikované, protože kdybyste šli čistě po těch číslech a řekli, tak se podíváme, jak je nabízí daňové sazby Lucembursku pro firmy, tak dojdete k číslu, že ta sazba je 29%, což je o 10% více než v České republice. Ale Lucembursko nabízí tyhle zvláštní daňové dohody, které jsou schopny vlastně snížit potom to efektivní zatížení až vlastně na 1%. A to ale na první pohled nevidíte. Tyhle ty smlouvy, úmluvy byly až do nedávna tajné, ony dál zůstávají tajné, ale teďka se jedná o tom, že by se minimálně státy v Evropské unii měly vyměňovat tyhle ty informace. Česká republika má některé tyhle ty dohody také, má jich aktuálně asi 25. Ale státy jako Lucembursko, Nizozemsko nebo Irsko jich mají stovky, ne tisíce. Takže jsou to teda ty malý státy, které tam chtějí přilákat prostě ty investory, aby z toho měli nějaký daně, tam protéká obrovské množství peněz, třeba zase v jedné, nemám to tady, ale v jedné z těch zpráv toho konsorcia mezinárodního spočítali, že až 50% investic, které míří mimo Evropskou unii, protéká skrz Lucembursko. Takže to jsou jakoby obrovské objemy. A zase, proč se to děje? Je to proto, že Lucembursko je tak skvělý stát, kde jsou ty investice a ty firmy tak skvěle ochráněny? Asi možná, ale já bych řekl, že větší motivace bude to, že pak ty příjmy zase protékají skrz Lucembursko, které nabízí velmi výhodný daňový režim. A to je ten důvod. Ale není to jakoby otázka třeba jenom těch malých zemí, protože dalším takovýmhle státem je třeba Holandsko. To nabízí taky jakoby velmi zajímavé daňové režimy, nebo takové budíky. Další je třeba Maďarsko, má taky jako velmi zvláštní jako režim pro takzvané special purpose entities, což jsou vlastně
firmy zvláštního účelu, které většinou se taky používají jenom proto, aby se někam investovalo. Jo? Už to jako special purpose entities, o něčem svědčí, to je zvláštní účel. A někdy tomu říkáme, jako v angličtině se tomu někdy říká jako letterbox company, takže schránka, jako firma s poštovní schránkou, ve které nikdo nepracuje, nebo jeden člověk, ale protéká přes ní jako obrovské množství financí. Takže to je Irsko. Irsko taky jakoby nabízí. Česká republika v tomhle tomu je poměrně takový odpovědný stát, nebo možná tvrdý, řekli, ale jako rozhodně tohle to je něco, co bychom nemohli jakoby vytýkat nám, České republice, ale o to více by nás tomu mělo zajímat, protože samozřejmě velké nadnárodní firmy tady jsou taky a rozhodně jsem měl se domnívat, že by třeba tady vlastně část těch zisků tak jako neoptimalizovali. My určitě nejsme pro ně nějak jako zásadní stát, kde by generovali jako velké objemy, ale myslím si, že část těch zisků si taky jakoby skrz podobné režimy stáhnou k sobě. No už jsme tady, že to teda pak nastavuje tady speciální daňový V případě Lucemburska je to opravdu finanční úřad nebo ministerstvo financí. A zase já... pořád mají jakoby... Třeba v případě Lucemburska oni říkají, že z toho mají takovou věc, což je pravda, kvalifikovaný pracovní místa, protože tam jakoby se stávají tím investičním hubem, přitahuje to vlastně centrály jako z mnoha dalších organizací a investorů. A zaprvé ty lidi tam vydělávají poměrně velké peníze a daní je tam zase. Jako, a za druhý jakoby je tam s tím spojený třeba různé poplatky nebo využívání služeb. Je prostě na to navázaný určitý jakoby další zase třeba jakoby místní firmy, místní služby a tak dále. Takže jakoby pro malou zemi, jako je třeba Lucembursko, je tohleto atraktivní. Pro ně je to vlastně způsob jako ekonomiky nebo hospodářství. Jo, jako oni na tom mají vlastně, dá se říct, jako do velké míry postavenou na těch financích, na tom zprostředkování těchto těch věcí, mají zase postavenou ekonomiku. V případě Holandska si myslím, že to zase jakoby souvisí s nějakým jakoby snahou, aby tam ty investice jako přesně protékaly a s nějakými jakoby dalšími relativně, nebo nějakými, jako, nejde tam tolik podle mě jako o peníze, jako kolik z toho třeba ten stát bude mít, ale jde tam třeba o to přitáhnout tam jako zase třeba finanční mozky a na to se zase jako přitáhnout další. I když tam ve skutečnosti vůbec ta firma jako no, i tak to je, protože jako, ono těhle si, jako je to, zase se to stává s nějakým jakoby finančním centrem ta země, no, nebo samozřejmě to přináší tenhle ten business, banky, pojišťovny, hedge fondy, třeba to může mít nějaký efekt na burzu, jo, jakoby ten business toho finančního, bankovního světa, investičního, tam jakoby je najednou daleko silnější. Já si myslím, že jakoby je třeba možná jeden z důvodů, proč tady je kapitálový trh tak jako neživý, jo, jako tady třeba u nás je to až trochu problém, že u nás opravdu jako pražská burza a kapitálový trh je dost mrtvý. Tak to třeba může být taky jeden jako z vedlejších efektů toho, že tu nemáme žádný jakoby velký daňový speciální režim. Častokrát je to teda spojený i třeba s tím, že ty výhody jsou spojené třeba s výzkumem inovacemi. Jo. A já ale ještě nejdřív předtím bych jakoby odpověděl, vy jste se divili a je to logický, že to dohaduje jako ministerstvo financí, nebo, ale ono zase to má svůj důvod, protože i takováhle dohoda, nebo ono se tomu říká jakoby závazné posouzení. Tady my to zjednodušujeme, jakože to jsou daňové dohody, protože pod závazným posouzením si nikdo nic nepředstaví. Ale ono to funguje tak, že ta firma přijde a řekne, my máme takovýhle biznis, máme takovéhle příjmy a chtěli bychom je danit asi takhle. Jo, může to být něco jako specifického, může to být prostě nějaký specifický druh služby, které třeba nemusí být úplně jasné, může být na hranici nějakých pravidel, jaký danit. A oni prostě přijdou za tím ministerstvem financí, řeknou, je to takhle v pořádku? A to ministerstvo jim řekne ano nebo ne. A v podstatě tím prvotním významem je, aby ta firma měla právní jistotu a vlastně tím popudem, záměrem zákonodárce je, aby se firma mohla zeptat, jestli to dělá správně, aby později nemusela čelit nějakým sankcím. Ale tohle to jakoby tenhle dobrý úmysl vedl i k tomu, že vlastně ta firma a ta
vláda se dohodli, nebo ministerstvo financí, že v podstatě pro ně vytvoří něco velmi specifického a že to budou danit takhle. A už to nebylo o té právní jistotě, ale už to bylo o tom daňovém zvýhodnění. A vlastně je to zase jako je to jeden velký problém v té transparentnosti, protože ty ostatní firmy na tom, jako v té zemi nevědí, že takováhle dohoda někde existuje a nevědí to hlavně ty místní firmy. Ty nemůžou jít za ministerstvem financí a říct, podívejte se, nám by vyhovovalo, kdybychom prostě nemuseli platit DPH ve výši, já nevím, 21%, ale jenom 10%, co je na to. Jak pošlo, nebo bychom řekli, podívejte se, máme takovýhle daňový základ, my bychom ho chtěli třeba osekat 80%, co je na to. Jo. Tak jo, takže to je i ten další velký problém, který s tím souvisí. Tak, tam jsou pak nějaká další čísla. Zase třeba teď přeskočím k té Evropské unii. Existují odhady, studie Evropského parlamentu, výzkumné služby, které došly k určitému odhadu, že členské státy skrz tohleto odčerpávání zisků a různou tuhletu nekalou daňovou soutěž přicházejí až o 260 miliard eur ročně. Takže to je jakoby poměrně velký balík v kontextu rozvojových zemí. Tato částka se pohybuje někde, ty odhady se pohybují okolo 160 miliard dolarů. Takže to jenom, abyste viděli. To bylo to dačko, to nejvyšší číslo. Ano. A protože existují vlastně i odhady, které jsou vyšší. Existují i odhady, které třeba Mezinárodní měnový fond zveřejnil studii a zase ji stáhl asi po 14 dnech, protože byly problémy s metodologií, ale v té studii se pro rozvojové země uváděly škody ve výši 207 miliard dolarů. Takže ještě jakoby více. Tak, já už trošku teďka mám tu hodinu, ale já se teda pokusím, jestli takhle, já mám pocit, že už tady jsou nějaké diskuze, takže teda otázky, tak se snad trošičku přeleváme do té diskuze, ale jenom bych to už rychle dokončil. Jak poznat daňový ráj, to je samozřejmě jako hrozně složitá věc. Neexistuje v tuhle chvíli žádný seznam daňových rájů. Můžeme se když tak tomu vrátit v diskuzi proč. Ale jeden z takových poměrně zajímavých indexů, které se snaží hodnotit vlastně, co je a kdo není daňový ráj, je index, který vydává Tax Justice Network, což je jinak teda velmi užitečný zdroj informací. A ten opravdu jako posuzuje 49 různých indikátorů, právě třeba, který zohledňují. Je možno uzavírat takovéto dohody třeba jako s daňovými úřady a tak dále. A spoustu dalších. A pak taky posuzují míru velikosti. Takže to není jenom o tom, jako, jak moc ta daná země nabízí vstřícné podmínky vůči těm firmám nebo jednotlivcům, které se snaží nalákat, ale jak velký objem peněz vlastně protéká. Takže jak velké škody, protože to se musí dát dohromady vstřícné podmínky, ale zároveň ten daňový ráj musí být vyhledávaný. Takže tyhle ty dvě zásadní kategorie dává dohromady a každý rok teďka měli nedávno, myslím, že 2. listopadu vydávali updateovaný žebříček. Tenhle ten je z roku 2013, ale myslím si, že se to příliš nezměnilo. A na prvním místě je Švýcarsko, Lucembursko, Hongkong, Kajmanské ostrovy, Singapur, Spojené státy třeba a tak dále, tak to pokračuje. Co je zajímavé na tomhletom indexu je i to, že lze spočítat pro jakoukoliv zemi. Takže to vlastně není, je to spíš jakoby soubor kritérií, kterými můžeme posoudit každou zemi, takže lze spočítat i pro Českou republiku a z toho sumáře zemí, což není úplně všechny země na světě, se Česká republika pohybovala někde jako pod 80. místem, takže opravdu jakoby z tohohle hlediska my nejsme daňovým rájem. O tady by se to v podstatě dalo jakoby interpretovat, že tohle to jsou země, které nabízejí jednak nabízejí velmi vstřícnou daňovou politiku a jednak nabízejí taky tu možnost ukrývat skutečné vlastníky těch financí. Takže i to bankovní tajemství, které jsem zmiňoval v případě té jedničky, těch daňových úniků ve smyslu jakoby nelegálního chování.
Takže tohle to je v podstatě, ale říkám, těch metod a žebříčků je v tuhle chvíli asi existuje asi 15, jo. A tohle to je jenom jeden z nich, který jsem vybral, který mně přijde, že je poměrně jako fundovaný a třeba Evropská komise se teďka snaží dát dohromady taky nějaký svůj žebříček. Ta metodika je jako méně fundovaná, jak jsem o ní slyšel. A sice to, že bude porovnávat jakoby černé listiny různých zemí a pokud se to dané území objeví, já teď nevím, jestli na 5 nebo 10 seznamech, tak ho zařadí na ten společný seznam. Ale třeba když bych měl pro ilustraci přivést, jak k tomu přistupuje Česká republika a řada dalších zemí, tak my považujeme za daňový ráj území nebo stát, se kterým nemá Česká republika podepsanou smlouvu o zamezení dvojího zdanění nebo o výměně informací pro daňové účely. A třeba takovouhle smlouvu my máme teď podepsanou s Britskými Panenskými ostrovy, s Bahamami, což jsou jako typické daňové ráje, ale z hlediska ministerstva financí nejsou, protože s nimi máme uzavřenou dohodu o výměně daňových informací. Přitom jakoby sice se tady jako úplně neobjevují na té Bermudy, tady jsou, s tím myslím velmi taky, jo, ale to jsou prostě daňové ráje, třeba které figurují i v některých českých kauzách, typu dopravní podnik jízdenky, firma Cockville Assets na Britských Panenských ostrovech. Takže tady se ukazuje, a proč o tom mluvím, protože ty třeba dividendy a další třeba příjmy z úroků, které jdou do zemí, se kterými Česká republika nemá podepsanou tyto smlouvy, tak jsou daněny srážkou daní ve výši 35%. S těmi, se kterými máme ty dohody podepsány, tak jsou daněny tuším buď 15 nebo 10%. Takže jakoby Česká republika, když zase kdybychom to takhle brali, tak má nějakou politiku, kdy se snaží omezit ty transfery do daňových rájů. Problém je, že na základě toho stávajícího přístupu prostě třeba Britské Panenské ostrovy Česká republika nepovažuje za daňový ráj. Což jako je vcelku problematické, protože evidentně jakoby nabízí tohleto území ty možnosti se třeba ukrývat a neplatit daně, přesouvat tam zisky. A o Holandsku ani nemluvě, kde kam míří každoročně jakoby desítky až stovky firm, tam přesouvají z České republiky, tam přesouvají svoje centrály. Tak a tady už se trošku dostávám do toho rozvojového kontextu, ale on tam zazněl v té prezentaci několikrát. Tady jsem chtěl jenom zdůraznit asi ten nejdůležitější faktor, proč je to důležité tohle téma v kontextu rozvojové spolupráce. Protože tady vidíte, že ty odhady z daňových úniků, které, to je ta dvojka, to znamená z těch, kdy si vlastně firmy snaží přesouvat zisky do daňových rájů, tak ty ztráty v případě rozvojových zemí dosahují až nějakých 160 miliard. Ale pokud bychom tam třeba ještě započítali různé daňové prázdniny, různé daňové pobídky, které ty rozvojové země taky uzavírají, tak to je nějakých dalších 130 miliard. To je zase odhad ActionAid. Takže jakoby dá se říct, že dohromady v důsledku ať už odčerpávání zisků do daňových rájů, nebo nějaké daňové soutěže, do které jsou v podstatě ty rozvojové státy do jisté míry také nějak jakoby nucení. Třeba donedávna to bylo jedno z doporučení Mezinárodního měnového fondu, který to teďka přehodnotil, protože donedávna říkal, chcete investory, snižte daně, nebo jim něco nabídněte, ať k vám přijdou. Tak to můžou být tyhle ty jakoby ztráty až v podstatě do 300 miliard dolarů ročně. Když to srovnáme s globální teda oficiální rozvojovou spoluprací, tak ta se pohybuje okolo 130 miliard. Takže my na jednu stranu, jakoby teď třeba v kontextu i České republiky, ale dalších bohatých států, říkáme, my se vám snažíme pomáhat skrz rozvojovou spolupráci, spolupracujeme, snažíme se jako přispět k tomu, abyste se dostali z chudoby, a na druhou v podstatě jakoby tolerujeme ten stav, kdy je těch několik firm, kteří přichází do těchto rozvojových zemí, tak pak mohou vlastně vyvádět zisky pryč do daňových rájů. Možná se vrátím tady o ten slide předchozí. Tady je příklad právě, který toto dobře ilustruje, a sice na australské důlní společnosti Paladin,
která má vlastní doly v Malawi a skrz různé jakoby převody do Nizozemí a tak dále byla schopná ušetřit 40 milionů dolarů. Teď nevím, jestli ročně nebo za určité období. A nám by se mohlo zdát, že 40 milionů dolarů není moc. V kontextu Malawi by tahle ta částka stačila na mzdu 8,5 tisíce lékařů. Takže jakoby, co je ještě důležité v tom rozvojovém kontextu je, že ty rozpočty těchto zemí jsou daleko, daleko nižší. To znamená, že a ty příjmy jsou daleko, daleko nižší. Zase souvisí vlastně i s tím poměrem k HDP a tak dále. Takže každý dolar, který vlastně tam odsud odteče, je cítit jako dvakrát, ne, třikrát, ne, několikanásobně více. Tak. A tady ještě jako možná kromě toho, že proč jsou ty daňové, nebo daně proč jsou tak důležité pro rozvojové země, kromě toho, že to je samozřejmě zdroj financí, tak je to vlastně spolehlivější a předvídatelnější zdroj, pokud jsou schopny ty daně vybrat. A vlastně posilují i tu veřejnou kontrolu a dobré vládnutí. Existují v podstatě i studie, které ukazují, že tam, kde se v těch zemích, kde se daří vybírat daně, tak postupně se daří i třeba zlepšovat úroveň vlády, nebo že se tam třeba daří víc i občanské společnosti a té kontroly, třeba takovým jako jedním z příkladů je třeba Ghana. Jo? Že tam najednou je to takový jako stát africký, kde, který občas bývá dáván za příklad, že docela se jim tam daří a jako většinou ty ten pokrok je vlastně spojený i s tím, že se daří lépe vybírat daně. A právě zase další, a taky je to o té nezávislosti, jo? Protože přece jenom třeba zahraniční rozvojová pomoc je, přichází zvenku, více či méně je někdy podmíněná a tím, za co se budou utrácet a jak. A o těch daních si ty státy mohou rozhodovat sami. Takže samozřejmě to zvyšuje nějakou jejich vlastní odpovědnost za svůj rozvoj a zase vytváří to zase jako nějaký vztah k tomu, k těm věcem veřejným. I když samozřejmě je problematické vybírat daně ve společnosti, která trpí z 50% extrémní chudobou, to znamená, že tam lidé nemají na základní obživu, na to, aby ještě z něčeho platili daně. Ale, takže já jakoby nepopírám, že třeba problém vybírat daně je velký v těchto zemích, ale právě proto bychom měli pomáhat tomu, aby i třeba to málo daní, které se tam dá vybrat, tak aby tam zůstalo. A ten třetí, to je zase jasné, že častokrát ty úniky souvisí s nějakou korupcí nebo s trestnou činností. Takže častokrát vlastně to, že ten režim je schopen si ukrýt peníze na tajném kontu ve Švýcarsku, taky udržuje u moci. Podporuje to ten nepotismus, klientelismus v té zemi. A častokrát ty peníze prostě pak jsou ukryty někde ve Švýcarsku a vlastně díky tomu se i ten režim může držet u moci. Tak a úplně poslední, tohle to by bylo na strašně dlouhou diskuzi, ale já jsem se to tady snažil opravdu co nejvíc zjednodušit. Ale kde já vidím, a nejenom já, jako jak vlastně zmírňovat ty úniky kapitálu, protože vždycky budou nějaké daňové úniky, tak to je právě registrace informací, to je o tom, aby ty firmy nebo jednotlivci prostě, když někde mají účet a když někde mají firmu, tak aby minimálně třeba ten finanční úřad se mohl domoci těchto z těch informací. Protože když nevíte, kde kdo sídlí, jaký je jeho příjem a odkud pochází, tak ho nemůžete zdanit, ale ani nemůžete ohodnotit, jestli třeba ten příjem nepochází z nějaké trestné činnosti. Další je právě výměna informací, a sice minimálně mezi těmi finančními úřady i v různých zemí, to se do jisté míry děje, ale většinou tyhle ty informace, nebo se to teď začíná zavádět, ale problém je, že třeba ty informace nejsou dostupné pro rozvojové země, takže rozvojové země se nemůžou podívat, jestli náhodou některý jejich rezident nemá tajný účet ve Švýcarsku. A nová účetní pravidla, ta souvisí především s těmi daňovými úniky v tom druhém smyslu, s tou agresivní daňovou optimalizací, kde úplně tím jakoby
nejaktuálnějším návrhem na zlepšení je, aby ty velké nadnárodní korporace musely vykazovat svoje účetnictví po jednotlivých zemích, ve kterých působí. Protože dnes máme k dispozici konsolidované závěrky a tak, jak jsem zmiňoval ten příklad McDonalda s těmi 3,7 miliardami eur a 13 členy jeho dceřinky v Lucembursku, tak v té konsolidované zprávě tady ta dceřinka nebyla vůbec uvedena. Takže nejdřív musel to v podstatě někdo jako prolomit tohleto tajemství a vyplulo to na povrch. Ale my dneska třeba nevíme, kolik vydělává Coca-Cola v České, nebo my to jakoby víme, protože tady třeba Coca-Cola má svoji výroční zprávu, ale když bychom se podívali, jestli Coca-Cola nemá někde třeba, kde všude má svoje pobočky nebo dceřinky, které jsou na ní nějak napojený, tak to v podstatě není dohledatelné, protože tam, jestli má třeba v daňových rájích, tak tam se to v podstatě ani nedá dohledat, pokud ona to sama jakoby na sebe neřekne. No to jsou tyhle ty velké nadnárodní korporace. Když bychom tohle to věděli a o každé té dceřince by ta firma musela ještě podat informace, jako kolik má zaměstnanců, jaký byl obrat, jaké byly tržby, jaký byl zisk, jaké zaplatili daně, jaké dostali pobídky, tak najednou bychom byli taky schopni identifikovat, zda někde nedochází k nějakým jakoby účelovým převodům zisku. Proč ten transfer nastal? Měl nějaký skutečný ekonomický základ, nebo to bylo prostě jenom z důvodu daňových? Takže něco takového my dneska nemáme a vlastně zavedením tohohle pravidla není potřeba žádných databází. Stačilo by v podstatě jenom přijmout pravidlo, že nadnárodní nebo velké firmy od určité výše obratu by prostě musely vykazovat tyto data po opravdu jednotlivých zemích, ve kterých působí. A každý by si to pak mohl dohledat. Ale samozřejmě tendence zase uzavřít výměnu těchto informací mezi několik zemí nebo těch zemí, které se na to dohodnou, třeba mezi země OECD, což zase jakoby jednak snižuje kontrolu i dostupnost. Zase třeba rozvojové země by neměly schopnost, možnost se k těmhletěm informacím dostat. Tak, přetáhl jsem, ale to je všechno z mé strany. Doufám, že se vám dostala odpověď na všechny otázky. Já myslím, že snad ano. A jinak ještě tady, já určitě dám tu prezentaci k dispozici a tady jsou potom uvedeny některé další zdroje. My k tomu máme na našich webovkách dvě taková ilustrativnější videa, jedno má asi 10 minut a tak jakoby dobře ukazuje, co jsou vlastně ty daňové úniky v 10 minutách, což mi se nepovedlo určitě. A pak jsou tam ještě některá další. A pak jsou tam zase zdroje, většinou zahraniční, protože je pravda, že zase tomuhle tématu se u nás úplně moc organizací nevěnuje. My teď částečně se snažíme spolupracovat s Transparency International, protože je zase pro mě zajímavý ten aspekt té transparentnosti. Protože samozřejmě, jak už jsem tady zmiňoval, častokrát je to navázáno na korupci a na veřejné zakázky a tak dále. Takže to je něco, kde se potkáváme, ale jinak ještě Edukon se tomu částečně věnuje, nebo Ekumenická akademie, ale jinak někdo moc další. Takže díky a teď už opravdu já jsem skončil a jestli máte nějaké další otázky, tak jsem s nimi. Já bych se zeptala, protože můžu se zpravovat na velké konferenci k financování rozvoje v Addis Abebě. A když jsme tady slyšeli vlastně různé typy nebo nápady, jak zmírňovat ty úniky kapitálu, jaká je vlastně otevřenost k tomuto aplikovat do praxe z různých stran, různých aktérů? Ona ta debata na té mezinárodní úrovni i v kontextu těch rozvojových zemí má dvě úrovně. Jedna je ta politická, jedna je ta praktická. Já bych začal od té uchopitelnější, to je ta praktická. A tam se třeba děje to, že OECD teď startuje, no, už to možná ani není pilotní projekt, ale vlastně startuje projekt, který se jmenuje Tax Inspectors Without Borders, takže jakoby daňoví inspektoři bez hranic. A to spočívá v tom, že ty země OECD vysílají
odborníky na daně, na výběr daní do těch chudších zemí a tam jejich úkolem je vlastně pomoci té daňové správě, zlepšit systém výběru, erudici a tak dále. Takže to je jakoby něco konkrétního a to mělo velkou podporu, v OECD to představila v Addis a jako svůj takovou jako vlajkovou loď v této oblasti. Určitě to může být užitečné, ale objevují se už třeba některé pochybnosti v souvislosti s tím, že často ti odborníci, kteří jsou vysíláni do těch rozvojových zemí, ty daňoví inspektoři, tak třeba pracují pro tu velkou čtyřku daňových auditorských společností, jako je PricewaterhouseCoopers nebo KPMG a tak dále. Takže jako je tam takový otazník, jako jak budou těm zemím radit, jak vybírat daně od velkých korporací, když jejich firma radí těm velkým korporacím, jak je neplatit. Jo. Ale jako zase ten problém těch kapacit ze těchto zemí, těch chudých, vybírat daně je určitě veliký. Takže jako, kde mají jako brát a jak je mají zvyšovat, to je určitě něco, s čím je potřeba se zabývat. Ale viděl jsem někde statistiku, že aby tyhle země, teď jakoby rozvojové země, měly stejnou kapacitu, co se týče lidí a těch daňových inspektorů a tak bych bylo potřeba asi 650 tisíc, aby měly stejnou kapacitu jako země OECD. No. Takže to je zase vidět, že to je poměrně jako veliký úkol. A to se dostáváme jakoby k té další, k té, dejme tomu, jakoby politické úrovni, kde je vidět, že ten problém je potřeba řešit jakoby systémově, nějakou jakoby změnou pravidel. A tam ten hlavní problém v kontextu rozvoje je ten, že ta pravidla se sice někam posouvají se, dejme tomu, jako pozitivním směrem, ale jejich vyjednávání je omezeno pouze na OECD, které rozhodně nereprezentuje všechny země, ale jenom v podstatě ty ekonomicky nejvyspělejší. A častokrát jsou to právě tyhle země, odkud pocházejí ty velké firmy, které se snaží agresivně optimalizovat daně. Takže zase je otázka, jako nakolik se lze spoléhat, že vlády těchto zemí, které často uzavírají dohody s těmi firmami, jak a umožňují jim, aby se vyhýbali daním, tak tyhle ty země teď jakoby reformují ten systém a ty rozvojové země tam nemají vlastně přístup k tomu rozhodování a sice jsou konzultovány, ale rozhodně nemají takový vliv na to, jak ta pravidla, jak ta reforma těch pravidel bude vypadat, což neziskovky jako velmi, velmi kritizují. Nejenom neziskovky, ale třeba jako i Stiglitz právě v Addis přesně upozornil na to, že jako to jsou tu reformu dělají země, které zároveň umožňují firmám, aby se vyhýbali daní. Tak jako dá se tomu jako věřit, že bude účinná. A byla velká snaha právě v Addis, aby to rozhodování se posunulo z té úrovně OECD na úroveň OSN. Tam zase se objevovaly argumenty, že OSN je takový jako velký diskuzní klub, ve kterém také sedí řada diktátorů a že to je způsob, jak se vlastně nikam neposunout. Jo, že jako OECD nemusí být dokonalá, ale aspoň je tam nějaký pokrok, kdežto OSN to prostě v podstatě ta agenda se nikam neposune, protože se nikdo na ničem nedohodne. A tam je pak otázka, jestli si řekneme, že třeba na té mezinárodní úrovni ta demokracie může fungovat, pokud ano, tak tou platformou je OSN, pokud ne, tak pak se vždycky budeme bavit v nějakých klubech, ale nikdy ty kluby nebudou jakoby plně inkluzivní a plně participativní. A tu už se zase dostáváme ještě do nějaké jakoby metadiskuze, ale já bych řekl, že jako třeba v té Addis, když bych to měl shrnout, tak rozhodně daně ta konference byla o financování pro rozvoj a daně tam v podstatě hrály úplně to klíčové téma. Přitom se tam objevovaly samozřejmě další témata, jako je oficiální rozvojová spolupráce, investice, obchod, reforma finančního systému a tak dále, ale ty daně tam v podstatě byly dominantní. Děkuji.
jakou míru hrál vlastně to nastavení té daňové politiky třeba v zemích azijských tygřů, protože ještě nebyly před 10 lety, 20 lety zdaleka tak výkonnou nebo tou ekonomiku, nebo teďka třeba z Brazílie, jakoby ekonomii, kde jsou na zestupu, jakou mírou tam vlastně hrál to nastavení té daňové politiky. Co tím receptem vlastně na ten rozvoj, z toho neznám, bohužel nemůžu jakoby úplně říct, jaký tam třeba byly v případě těch asijských tygrů jako třeba daňové sazby, nebo v Brazílii, nebo tak, ale já si myslím, jakoby, že když bych to měl zobecnit, tak až do nedávna měnový fond nebo Světová banka jakoby doporučovali, aby jedny z těch pobídek pro to, jak přitáhnou investory, byly ty daňové. To znamená, aby těm investorům nabízeli tyhle země nějaké jakoby zvýhodnění. Ale já si myslím, že to byl vždycky nějaký mix, že rozhodně ty daně nebyly to jediné, proč tam ty firmy šly. Myslím si, že třeba v případě těch asijských tygrů tam daleko víc hrála roli jako velmi uvolněná pravidla kapitálového trhu, která zase jakoby tolik třeba nesouvisela s těmi daněmi, ale spíš tím, jak se tam může chovat kapitál a vůbec jaký jsou tam jako pravidla pro různé jako portfoliové investice a jaký jsou tam finanční produkty, jak je to kontrolováno. A tam najednou se jakoby otevřel prostor jako poměrně liberální, ale v okamžiku, kdy tam praskla ta bublina, tak zase jakoby velmi rychle ten kapitál odtekl a proto se vlastně ty země zase ocitly v krizi na konci těch 90. let. To, co se myslím dělo v kontextu těch BRICS, nebo jak jste zmínila Brazílii a ty další jako emerging markets a velký země, rychle rostoucí ekonomiky, Indie a tak dále, myslím si, že tam ta situace byla zase trošku jiná po té finanční krizi, kdy ta bublina praskla v podstatě v těch vyspělých zemích a ten kapitál se jakoby scháněl po příležitostech, kde zhodnotit ty svoje peníze. A najednou ta Evropa a Spojené státy už nebyly ta velká příležitost, ale byly to přesně tyhle ty země, které najednou začaly růst, které najednou nabízely ty zisky, jistější zisky než třeba ty bohaté ekonomiky, které byly v krizi a naopak padaly. A to si myslím, že v podstatě byla ta hlavní motivace pro ty, protože ono vlastně ty investice častokrát takové probíhají přes ty finanční trhy a je to o tom, jakoby, kolik peněz se tam jakoby naleje a z těch se to pak zase jakoby šíří třeba do těch podniků, které už tam jsou. A samozřejmě tam třeba přicházejí jakoby noví investoři, ale Čína má třeba jakoby zavedeny a spousta těch rozvojových zemí má zavedeny jakoby zóny, které jsou úplně jako speciální ve všem. Jak v pracovních podmínkách, tak v daňových a v právních. Jo, takže to jsou takové zvláštní zóny a podle mě ty daňové podmínky a pravidla budou určitě jako součástí těch balíčků, ale jako jakým způsobem hrály roli v tom, že tam třeba ty investoři přišli, to úplně nedokážu odhadnout, ale myslím si, že ta motivace spíš byla jako Evropa, bohatý země se hroutí, kam rychle jako ukryt kapitál, aby aspoň něco jako vynášel. Ale pak je otázka těch úplně malých, jo, jako jsou třeba ty státy subsaharské Afriky, a tam si myslím, že jakoby, pro ně ty různé jakoby, daňové prázdniny jsou v podstatě dost nevýhodné, protože jakoby, přichází, sami si tím řežou pod sebou větev, protože přichází o nějaké jakoby, příjmy do svého rozpočtu, který by pak mohli rozhodovat, na co je použijí. A oni řeknou, tak nemusíte tady 10 let platit daně. Něco takové, myslím, že třeba ve Sierra Leone je příklad, kdy nějaká firma, neznáme jméno, tam si dohodla 50 leté daňové prázdniny, což jako znamená, že tam 50 let může působit a nezaplatí tam nic na daních. Tak v případě země jako Sierra Leone je tohle určitě jako velmi nevýhodná smlouva, bych řekl. Mě napadají dvě věci, možná i hloupý. Jednak jedlička a daňová politika liberálů, jestli tam bude daňový ráj nebo nebude, a jednak mě napadá k tomu Švýcarsku, jestli není chudák bankéř, protože nevím, možná, že ve Švýcarsku jsou dost drahé poplatky,
a bankéř teďka řekne, přišel zákon, já musím změnit smluvní podmínky banky, protože spousta lidí mě šlo proto, že ty informace nemůžu vydávat. Ty lidi zaprvé mě požádají o nějaký šílený odškodnění, který odpovídá tomu, že se změnily podmínky, a za druhý spousta těch lidí mi řekne, že jako s tím pádem jakoby prohráli, nemůžu nic dělat, takže ty peníze vemou a uteču, a já jako bankéř banky. A to může být malý bankéř, nemusím si říkat, nejsem ten velký bankéř, kdybych se díval ještě do Národní banky, co by ten můj konec udělal s Frankem. Taky. K té první otázce, já myslím, že Liberland byla fikce Tondy Blaníka. Já myslím, že nic takového jako ve skutečnosti nevzniklo. Mám takový pocit, že se narážíte na to, že to bylo někde na tom území, někde mezi Srbskem a něčím. Jednička pořád ještě občas se objevuje. Jo, a takže to nevím, ale jako rozhodně tady máme jiný daňový ráje, jako, který jsou blízko, a kde třeba Malta nebo Kypr chtějí najet jakoby na podobný model, jako třeba Lucembursko. Prostě tu svou ekonomiku chtějí postavit na podobném biznesu. A co se týče, já bych o ty bankéře neměl jako takový velký strach, že by se jim jako kvůli tomuhle dařilo špatně. Zatím jsem jakoby neslyšel o tom, že by nějaká banka úplně kvůli tomu zkrachovala, a mně hlavně přijde, že jakoby přece i banky se tváří, že jsou jakoby nějakou zárukou jako jistoty a prestiže, a myslím si, že třeba pro ty lidi, kromě toho, že se tam chtějí skrývat, třeba je důležitá nějaká jakoby relativní zabezpečení těch peněz, který tam je, ale myslím si, že taky je důležitý pro tu banku, že ta banka by přece by nemělo být jedno, že třeba uchovává peníze, na kterých je krev, když to tak mám říct. No, já teda bych obyčejný člověk, který tam má peníze, který si vydělal nějakým učením nebo něčím takovým, tak si řeknu, bohužel, když budu obyčejný, tak bohužel teda z těch zásadních banky a bankovních poplatků je teda první, je tady ta bezpečnost a to, že jsem utajený. Čili já tu banku nejdřív o očkodný požádám, ona mi nic nedá, a pak řeknu klasicky, že odcházím okamžitě. Já takhle ještě jsem to chtěl doříct, jenom já si myslím, že banka, která v podstatě má svůj business model založený na tom, že tam schovává výnosy lidí z korupce nebo z různý trestní činnosti, tak klidně ať krachuje, protože si myslím, že jako fakt nemá, protože pak se stává, podle z mých očích se stává trošku spolupachatelem, ale myslím si, že pokud jako přece chce uchovávat peníze lidí, kteří si k těm penězům přišli poctivě, tak a tím je zhodnocuje, je to všechno v pořádku, ale pak není důvod, aby třeba po těch klientech nechtěla informace o tom, co jsou zač a odkud ty peníze v podstatě, jaký je jejich původ. A ono dneska, jako se tady, já jsem tady zmínil hlavně ten organizovaný zločin, jako, ale dneska tyhle ty pravidla, která se zavádí třeba pro to vybírání těch informací o tom, jaký je původ těch peněz, tak jsou spojeny častokrát s financováním terorismu. Jo, protože tam je ta obava, že vlastně my se musíme tady v této části světa ptát, jaký je původ těch peněz. Taky z toho důvodu, že to je nějaký způsob, jak zajistit naši vlastní bezpečnost, tak třeba nefinancovat různé jakoby teroristické buňky a tak dále. Takže častokrát je to spojené i s tím, že bychom mohli jako zase argumentovat, pokud je to firma, pokud je to banka, který je jedno, že tam mají peníze třeba různí teroristé, tak ta klidně až zase bych řekl jako zkrachuje. Ale myslím si, že ta banka by prostě má nějakou morální odpovědnost, a nemělo by jí v podstatě zvláštní, když jí vadí, že by někde měla vědět od svých klientů, jako odkud ty peníze jakoby pochází. To jo, ale prostě poskytovat to a... To není jako dávat to na webové stránky, jo. To jako o tom to není, jako, jo. Abychom se dočetli, jako kdokoliv má na účtu, to ne. Ale tak jako nedávat to tak jako... Když to tam nedám já, tak se o to postará pan Wikileaks nebo někdo jiný, kdo si pro ty informace přijde a ví jak. Tak to už se pak dostáváme podle mě zase k nějaký jako dnešní době toho, že opravdu... Teď už začíná mít strach jako drobný investor, já si říkám, tak já dám peníze do teletrainu a nevím, co s tím kdo dělá. A jak si nemá vliv na to,
kdyby oni uložili peníze na nějaký ostrov a tam si za tučný úrok přišel půjčit někdo ze samopalů, že ty peníze potřebuje, protože chce vyrábět další samopal. Určitě doporučuji, když budete investovat, jako podívat se, jestli ta firma má transparentní vlastnickou strukturu, jestli jste schopen dohledat, jako, kde třeba jako má tu centrálu a kdo za ní stojí. Nejvyšší pobočka na Karlově náměstí, jo? No ne, tak ale to neznamená, že tady sídlí ta firma a tak dále. Ale já chápu, že to je jakoby složitější, ale je to podle mě podobný koncept, jako když se zajímáme o kvalitu potravin, kde byly vyrobeny, jestli třeba nebo v různých jakoby dalších oděvů, od jestli nevyráběly děti nebo za jakých podmínek, tak podle mě jako podobný je se zajímat v podstatě o to, jestli ty firmy náhodou nejsou trošku jako ty peníze jako nekončí třeba v daňových rájích a jestli ta firma je spolehlivá, transparentní. Ono je to pro vás taky dobrý v tom, že pak pokud ta firma je transparentní, tak je jistější, že třeba o ty peníze nepřijdete, protože firma, která je netransparentní, tak tam může být třeba větší riziko, že pak někde zmizí s vašima penězma už jenom. Tak. Vidím, že už je po čtvrt, ale nevím. Ještě nějaký jeden naléhavý dotaz? Víš, že vlastně existuje třeba něco jako nějaký žebříček daných odpovědných firm? Něco takového existuje. Já jsem na to narazil jednou nebo dvakrát, ale nemůžu si vzpomenout jakoby na to jméno. Je to spíš jako, pamatuju si, že to byl spíš jakoby index, který hodnotil společenskou odpovědnost firem a ty daně byly mezi tím. Mm-hmm. Ale že by byly vysloveně jakoby přímo zaměřené přímo na daně, to úplně ne. A já myslím, že ten jeden z těch hlavních důvodů je, že vlastně ta data nejsou dostupná. Je hodně jakoby obtížné dneska hodnotit, jestli do jaké míry ta firma dělá tu agresivní optimalizaci nebo ne. Právě z toho důvodu, že my to nejsme schopni říct, když neuvidíme celou tu strukturu a nebudeme mít aspoň ta základní čísla. Neříkám, že to je jakoby, že třeba kolegové, kteří to mapují v prohodivní nebo chovnický průmysl, mapují třeba jako stav pracovních podmínek a tak, že to je lehké, ale je to jako trošku jako viditelnější, že tam můžete jet a vidíte, jak to tam funguje, nemůžete s těmi lidmi hovořit. Tady v podstatě v této sféře je ta míra tajemství a jakoby neproniknutelnosti tak velká a tak ošetřená, jo? Že se to velmi obtížně dávají ta data dohromady tak, aby z toho třeba mohl vzniknout nějaký index. A vlastně všechna tahle ta odhalení, třeba, který jsem tady trošičku jako zmínil, tak ty jsou podepřená nějakými studiemi, které byly zpracovávány třeba jako rok, dva a opravdu šly jakoby hluboko do těch problémů. A já bych se jakoby úplně neodvážil tady zmiňovat, pokud by za nima něco takového nestálo, ne? Že si myslím, že když se tohle objeví na webu, takže by mě někdo žaloval. Ale i to je jakoby problém, že častokrát třeba i někdo vypustil takovouhle informaci, poměrně třeba i podloženou, že ta firma šidí na daních nebo něco takového. A ty firmy mají poměrně dobře placené právníky. A je to spousta potom práce a problémů, takže z toho je také vidět, jak prostě obtížně se tyhle ty kauzy vlastně dostávají ven na denní světlo. Ale zase si myslím, že vlastně teďka je doba daní tohohle tématu, že teďka je taková jakoby doba, kdy se to docela hýbe a je takové jakoby okno příležitosti, kde když my budeme trošku tlačit, tak se to možná tak to někam posuneme. Pak si myslím, že to zase na pár let jakoby skončí, protože si řekne, že teďka jsme to nějak jako posunuli, vyřešili a teď nám dejte chvilku za nima pokoj. Ale myslím si, že třeba když se koukneme na aktivity nevládek, tak za posledních 5 let je to jako obrovský nárůst. Jako najednou se z toho stává globální téma podobné jako klimatickým změnám nebo jako extrémní chudobě. Akorát, že v té České republice nějak ta debata zatím úplně se jí nedaří, ale třeba časem. No. Jako debata o daních u nás probíhá, akorát, že to je především o elektronické evidenci tržeb, což je takový jako jeden segment. No. Tak jo, já moc krát děkuji. Já bych to se dovolila v této fázi ukončit, protože nás čeká shrnutí workshopu, takže bychom se měli vrátit zpátky do té konferenční místnosti, ale ještě než tak uděláme, tak
mám přece jenom pro vás jeden úkol. Já jsem se tady poctivě dělala poznámky, takže to základní shrnutí udělám já za skupinu, co jsme se tady dozvěděli, o čem jsme mluvili. Ale vás bych chtěla poprosit, abyste si každý připravil jeden takzvaný aha moment. Co vám tady vyskočilo, v čem vám našlo, no jo, takhle to vlastně je nějaké představení, co vám zapadlo do souvislostí, čemu jste porozuměli, co třeba doteď bylo pro vás kryté, tak jednu takovou věc, kterou byste chtěli sdílet s ostatními, takže po nějakém základním sdělení já vás všechny vyzvu, doufám, že vás nebudu se vyvolávat, abyste s ostatními sdíleli každý alespoň jeden aha moment, pokud by měl někdo dva zásadní, tak si můžeme dovolit i dva. Takže se klidně cestou stavte na kávu a na nějaké drobné občerstvení a se všichni sejdeme v té velké místnosti, abychom mohli začít to závěrečné shrnutí a závěr konference. Takže ještě jednou děkuji. Děkuji za pozvání a za dotazy a za diskuzi. Snad jsem vás moc nerozuměl.